Hele, nech si ty vánoční přípravy na později. Teď tě ještě čeká velký vánoční koncert v Tencingu Centrum. Velký vánoční koncert v Tencingu Centrum. Všichni jste zváni. Přijďte se podívat. Já přijdu. Kdy? Kolik? A kde? Vánoční stromek počká. Ale vánoční koncert v Tencingu Centrum je už 18. Tak přijďte. Karle, pojď. Ne, přijdu. Což počkej. Ty nepřijdeš. Přijdu.